Dobrý den. Jmenuji se Standa Miller a jsem šéfredaktor nového stavebního časopisu zaměřeného na stavební praxi. V tomhle videu bych vám chtěl představit, proč jsme se vlastně dneska vrhli do něčeho tak šíleného, jako je vydávání vlastního časopisu, jakým způsobem získáváme obsah a jak s ním pracujeme a jakým způsobem bychom mohli spolupracovat na tvorbě obsahu. Časopis Homo Profis je sice novinka na našem trhu, ale my už více než 5 let se zabýváme publikováním na online webu Dřevoportál a v současné době připravujeme už 3. ročník odborní konference Dřevostavby v praxi, kde se schází více než 300 lidí každý rok. A je to v podstatě 2. největší konference v republice. A právě kvůli Dřevoportálu a konferenci Dřevostavby v praxi vlastně vznikla ta myšlenka vytvořit novou platformu, která by doplnila tyhle ty stávající dvě, to znamená online komunikaci a konferenci, komunikaci v tváři v tvář. V podstatě to byla ta prvotní myšlenka, který se snažíme držet doposud. To znamená zdroj informací. A tím zdrojem jsou lidi z praxe. Lidi, kteří mají co říct. Já se pohybuju v oboru více než 15 let. A vím, kam se mám koukat, vím, na co se mám ptát, čemu se dá věřit, čemu se věřit nedá a tak dále. Nicméně ani přesto jsem si netroufnul na základě těchto zkušeností postavit časopis. Oslovil jsem celou řadu lidí, o kterých vím, že mají co říct, kterých si vážím, protože něco dokázali. A ty jsem oslovil s nabídkou, zda budou ochotni sdílet ty svoje zkušenosti, dovednosti, znalosti, cokoliv. A ta odezva byla pozitivní, proto jsem se do toho pustil. V čem jsme jiní? Já jsem přesvědčený o tom, že je to v první řadě ta forma komunikace, ten způsob, ten jazyk, jakým ty informace zpracováváme. V každém článku hledáme přidanou hodnotu, nějaký smysl, proč vůbec se tím článkem máme zabývat. Proč vůbec bychom měli věnovat energii k tomu, aby něco takového vzniklo. V podstatě jde asi o dvě nejzásadnější věci. Jeden hlavní rozdíl je v tom, že veškerý obsah časopisu tvoříme sami. I když je to na základě zadání firem, tak veškerý obsah filtrujeme, vytváříme a tak dále, zpracováváme sami. A druhý rozdíl, v čem jsme jiní, je, že nepracujeme pouze s textem a nepracujeme pouze s videem, ale kombinujeme tyhle formy tak, abychom dokázali tu informaci sdělit a předat té naší komunitě co nejefektivnějším způsobem. Jednak tak, aby byla správně pochopena a jednak tak, aby těm lidem ušetřila čas. Ten časopis není striktně rozdělený na projekci a realizaci. Ve skutečnosti se tyhle oblasti vzájemně prolínají. A není to náhoda, je to záměr. Já jsem zastáncem toho, že i architekt by měl vědět, jakým způsobem se aplikuje nebo instaluje konkrétní materiál. A na druhou stranu, ten člověk, který s tím materiálem pracuje v terénu, by měl vědět, jak ty domy vznikají, proč se ty věci navrhují tak, jak se navrhují. A tahle vzájemná informovanost a provázanost může pomoci oběma stranám. Časopis Homo Profis distribuujeme adresně. To znamená, kdo si časopis předplatí, ten ho bude nacházet ve své schránce. Nezáleží na tom v podstatě, kdy si ten časopis předplatí, jestli je to březen, červen nebo září. Protože jakmile si ho předplatí, tak dostane všechny čísla toho aktuálního ročníku zpětně. Samozřejmě jsme zvažovali, jestli se nepustíme do distribuce přes prodejní stánky. Nicméně ta adresná distribuce pro nás zvítězila na plný čáře. A to z jednoho prostého důvodu. Protože my kompletně, až do posledního človíčka, známe tu svoji cílovou skupinu. Máme na něj kontakt. Víme, co dělá, čím se zabývá a komunikujeme s nimi. Díky tomu jsme schopni vlastně dodávat dál a udržovat k
kvalitní obsah, na kterém ten časopis stojí. Vydali jsme se teda tou těžší cestou. Těžší proto, protože ten náš náklad nezní několik tisíců výtisků, ale je to v úvozovkách pouhých 500. 500, kterých známe velmi dobře. Komunikujeme s nimi a víme, co jsou to. Je to velice relevantní skupina. Obsah vzniká v podstatě dvojí formou. Buď je to na základě impulzu z naší strany, to znamená, buď se na nás obrátí naši uživatelé, nebo my sami chceme otevřít nějakým způsobem téma, který považujeme za důležitý. A nebo nás osloví společnosti, který uvádí na trh nějaký materiál, nějaký produkt, nějakou službu a chtějí určitou informaci dostat mezi tu komunitu, se kterou komunikujeme my. Na nás je, abychom potom tyhle informace zpracovali do srozumitelné formy a do způsobu jazyka, jakým vlastně mluví časopis nebo profes. Samozřejmě prostor pro inzerci máme, protože z finančních prostředků předplatného my jsme nebyli schopni realizovat celý časopis. Nicméně ten rozsah inzerce je velice omezený. V podstatě se stává pouze z obálkových stránek, to znamená druhá, třetí, čtvrtá stránka obálky a uvnitř plošnou inzerci nenajdete. Je to jednak z důvodu respektu té komunity, se kterou pracujeme, která jednoduše řečeno už měla plný zuby toho, že na každý druhý nebo třetí stránce nachází inzerci. A druhým důvodem je to, že díky tomu ta inzertní strana skutečně získává svoji hodnotu, protože nemusí bojovat s desítkami dalších stránek. Důležitou informací k inzerci je to, že ta inzertní strana má svoji zrcadlovou podobu na dřevoportálu. To znamená, zadáte si plošnou inzerci v časopise a získáte na celý měsíc do vydání dalšího čísla banner na domovské stránce dřevoportálu. A nakonec mi dovolte se blíže představit. Jak jsem říkal, já se pohybuju v oboru dřevostaveb a dřevěných konstrukcí víc než 15 let. Co se týče vzdělání, jsem vyučený stavební truhlář a mám tu čest, že jsem mohl vystudovat vyšší odbornou školu ve Volyni, obor dřevěné konstrukce, která mi dala neuvěřitelně moc, ať už oborově, tak lidsky. Začínal jsem na dřevařském ústavu, výzkumném a vývojovém ústavu dřevařském, jako auditor dřevostaveb. Začínal jsem jako jeden z mála v republice jezdit s Blavdor testem, to znamená, měřil jsem vzduchu těsnost dřevostaveb. Za dobu působení na dřevařském ústavu jsem vytvořil samozřejmě ve spolupráci s celou řadou dalších lidí dokument národní kvality, který možná znáte pod zkratkou DNK, který vlastně v současné době stále používá Asociace dodavatelů montovaných domů pro ověřování kvality svých členů. Po 7 letech působení v dřevařském ústavu jsem odešel, abych mohl realizovat svůj vlastní projekt, tedy dřevoportál, o kterém jsem už mluvil. A zhruba ani ne po roce mě oslovila nadace Dřevo pro život s tím, že by chtěla oživit nějakým způsobem projekt Dřevěný dům, architektonickou soutěž. To mě samozřejmě zaujalo a prakticky 4 roky jsem ten projekt vedl do jara roku 2015, kdy jsem ho předal fungujícímu týmu, který vlastně už ho realizuje bez mojí pomoci. Zatímco jsem realizoval dřevěnou stavbu roku, tak jsem začal realizovat další projekt. Navázal jsem na řadu konferencí dřevostavby v praxi, kde jsem vlastně od 8. ročníku dostal příležitost tu konferenci jako hlavní organizátor dávat dohromady ve spolupráci s divizí Gips. A v podstatě tohle video je z jara 2016, kdy na podzim roku 2016 budu realizovat 3. ročník, celkově je to 10. jubilejní roční konference dřevostavby v praxi. A v současné době, což je jaro 2016, realizuji současně 3 projekty. Dřevoportál,
konference dřevostavby v praxi a tištěný časopis Homo Profesi. A aby to nevypadalo, že za celým časopisem stojím jenom já, je to celý tým lidí. Nicméně nejsme SROčko, nejsme zaměstnanci, pracujeme každý sám za sebe, máme každý svý vlastní projekty, ať už je to autor webových stránek, ať už je to grafička, která zapříčinila to, že ten časopis vypadá tak skvěle, jak vypadá. Nebo jsou to kluci, kteří natáčejí a střihají videa a tak dále a tak dále. Asi tím největším tahounem, který mě v tomhle tom podporuje, je moje žena, která také vystudovala vyšší odbornou školu ve Volyni, také dřevěné konstrukce, takže velice dobře ví, o čem to je. Pokud budete mít nějaké dotazy, bude vás cokoliv zajímat k tomu, co jsem řekl, samozřejmě můžete mi zavolat, napsat, rád se s váma sejdu. A nebo si podílejte na nějaké další videa, které budou postupně vznikat a prostřednictvím kterých se vám pokusím odhalit, proč ty věci děláme tak, jak je děláme a jak bychom mohli spolupracovat.